Titul vaší knížky byl Jak jsem se mýlil v politice. Zajímavé čtení, pořád ještě. Když se podíváte na politiku roku 2008, českou politiku, je tam něco, co vás zaskočilo, co byste připsal do své knížky? Vy jste řekl českou politiku 2008. Víte, jen bych trošku zpochybnil to, zda je to vůbec politika. Co je to politika? Politika je uskutečňování nějakého programu. Ten se vám může nebo nemusí líbit, ale pořád je to nějaký program a nějaké systematické úsilí o jeho prosazení. Já jsem v české politice v roce 2008 nic takového neviděl a proto pochybuji, že je to vůbec politika. Říkejme tomu raději politikaření, kšefty, koryta a tak dále. To je něco, co vyčítali ale i vám a v tomhletom se shodujete s Václavem Klausem velmi vzácně, který říká, že se politika úplně vyprázdnila, že tam není střet ideí, ale že jde jenom o nějakou technologii moci. Ale připomeňme, to samé se vyčítalo i vám s Václavem Klausem. Dobře, ale vezměte si, co se například, abych mluvil sám za sebe, podařilo mé vládě. Tak podařilo se, vy jste šéfredaktor Hospodářských novin, tak to jistě oceníte, typicky levicové opatření, jako byla privatizace bank, není-liž pravda. Podařila se reforma veřejné správy, tedy zavedení krajské samosprávy. Profesionalizace. To se vám velmi vyplatilo sociální demokracii. No, samozřejmě, že ano, byť s časovým zpožděním. No, podařilo se profesionalizace armády, příliv zahraničních investic a takhle bych mohl pokračovat dál a dál. Prostě byly tam nějaké konkrétní věci, které se někomu líbily, někomu nelíbily, ale v každém případě se povedly. Co se povedlo tady? Nevidíte nic, co by se povedlo současné vládě? Já se obávám, že se nic nepovedlo ani současné opozici, protože nedávno se například stalo, že opozice zablokovala a vyslání našich jednotek do Afghánistánu, který jsem tam sám jako premiér poslal. Já si myslím, že je to hloupost kombinovaná se zbabělostí. Čili myslím si, že se vlastně nic nepovedlo vládě a téměř nic nepovedlo opozici, i když jsem například rád, že byly zrušeny naprosto nesmyslné zdravotnické poplatky, ale to je na roční úsilí opozice trochu málo.